Děti mají právo podílet se na životní úrovni svých rodičů. Pokud jeden z rodičů vydělává slušné peníze a žije v hojnosti, měly by tak žít i jeho děti. A je jedno, že je otec opustil, odešel za jinou ženou a s dětmi společnou domácnost nezdílí. Pokud si otec polepšil a jeho životní úroveň se zvedla, musí se také zvýšit výživné, které posílá matce svých dětí. Rozvedená Dana si je tohoto pravidla velice dobře vědoma a proto se u soudu domáhá svých práv. To vše v zájmu pětiletého syna Matyáše. Když ji a jejich syna, jejich bývalý manžel Václav opustil, Matyášovi nebyly ani 2 roky. Dnes má chlapec nesrovnatelně vyšší životní náklady, jenže výživné se už celé roky nezvýšilo. Podaří se Daně domoci zvýšení částky, kterou by jí měl Václav posílat? Jak asi dnes rozhodne soudkyně Barbara? Dobrý den, děkuji vám. Posaďte se, prosím. Zahajuji jednání v právní věci Dany Pokrouhlíkové proti Václavu Pokrouhlíkovi o návrhu na zvýšení výživného podle paragrafu 913 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní Pokrouhlíková, postavte se, prosím. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo byste jej ráda doplnila či pozměnila? Ano, trvám. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Dana pracovala několik let jako servírka. Momentálně je ale nezaměstnaná. Její životní úroveň je nesrovnatelně nižší než životní úroveň jejího bývalého manžela Václava. S tím se ale Dana odmítá smířit. Pro syna Matyáše chce to nejlepší a tak hodlá Václava donutit, aby na svého potomka platil vyšší výživné, než tomu bylo doposud. Co si bejvalka myslí? Chtí po mně takový nehorázný prachy? Beru to, že Matyáš má vyšší výdaje, ale když jsme se rozváděli, tak takový výdaje neměl. Jsem ochotný něco přispět, ale ne tolik, co požaduje. Pane Pokrouhlíku, jaké pak je vaše stanovisko? Souhlasíte či nesouhlasíte? Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Václav je řezník. Několik let pracoval na jatkách v Čechách, jenže pak se rozhodl zkusit štěstí v cizině. Už rok žije ve Švýcarsku, pracuje od nevidím do nevidím a skutečně jeho plat se oproti českým poměrům zvedl několikanásobně. Jenže jeho skutečná životní úroveň se nezvýšila tak, jak si Dana představuje a Václav proto její návrh odmítá. Tohle to nedovolím, aby jsme žili s Matyášem jako nějaký 2 žebráci, když ten hajzl si žije jako prase v žitě. Já pro našeho kluka vytřískám z něj co nejvíc. Pane doktore, předneste prosím návrh. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, má mandantka se domáhá zvýšení výživného na svého nezletilého syna, o jehož výživném bylo naposledy rozhodnuto zdejším soudem při úpravě jeho poměru pro dobu po rozvodu rozsudkem číslo jednací OP 320/2016, kterým bylo otci stanoveno pravidelné výživné ve výši 3000 korun. U otce však došlo k zásadní změně poměrů, když se přestěhoval do Švýcarska, kde se živí jako řezník a jeho příjmy jsou nyní mnohem vyšší, než byly v době stanovení současného výživného. Současně se i u nezletilého syna objektivně zvýšily výdaje tím, že je v předkonním věku, navštěvuje kroužky a má celkově vyšší nároky. Naopak, u matky došlo v důsledku dopravní nehody ke snížení výdělkových poměrů a může se na výživě syna podílet v menší míře. Matka tedy navrhuje zvýšení výživného na sumu 7000 korun měsíčně, a to rok zpětně, tedy od doby, kdy se otec přestěhoval do Švýcarska. Děkuji. Tak, děkuji vám. Paní Pokrouhlíková, postavte se, prosím. My jsme rámcovně slyšeli vlastně, o co vám jde, slyšeli jsme, o co se jedná v tom návrhu. Můžete soudu vyslovit aktuální argumenty, prosím. Tak já samozřejmě bych chtěla pro svého syna to nejlepší a vím, jak on si žije teďkon na své poměry, takže určitě má na to, aby nám přidal, aby jsme mohli s Matyáškem žít normálně a ne si ubírat a prostě živořit.
Dobře, přežívat. Paní Kruhlíková, trošku se podíváme na to v širším kontextu. Jak dlouho jste spolu byli manželé? Proč jste se rozvedli? My jsme byli manželé jenom krátce, je to zhruba 6 let zpátky, kdy vlastně jsme se poznali. Vzali jsme se, zhruba necelý rok po naší svatbě se nám narodil syn Matyášek a jestli malému byly tak 2 roky, kdy si našel nějakou nádheru, že? Za kterou chtěl. Nebránila jsem mu, takže vlastně jsme spolu nebyli déle než 2 roky. Dobře, před rozvodem tedy soud svěřil vašeho společného syna do vaší výhradní péče. Ano. A otci bylo stanoveno výživné, ano? Ano, v té době mu bylo stanoveno výživné. Vy jste se dohodli na tom společně, že tedy budete mít vy syna ve své péči, nebo jste měli nějaké spory mezi sebou ohledně toho? Původně jsme se domluvili na tom, že syna si vemu do své výhradní péče, postarám se, protože jsem říkala, že zanedlouho se vrátím do práce, takže poměrově bychom na tom mohli být dobře, ale bohužel se tak nemohlo stát. I peníze ode mě dostáváš pravidelně. Tak, ty peníze, u toho se trošku zastavíme. To výživné bylo určeno na 3000 měsíčně, dostáváte je pravidelně. Otec dává na syna také něco víc, kromě těchto peněz? Nedává nic, je to škrt, který si drží tam svoje. Vždycky, když si ho beru, tak pokaždý mu něco kupuju. Mlč, i kolikrát si poslal peníze později, než si měl. Ale pravidelně je dostáváš. Co dělat. Aby jsme vůbec ten měsíc vyžili. Dostáváš peníze, dostáváš. No ale posíláš si je, když chceš. Když si malýho vezmu, tak mu taky něco vždycky koupím. Kdy ty jsi ho, prosím tě, bral naposled, můžeš mi to říct? Podle možností, jak se jezdím, tak si ho beru. To jo, když ten kluk paní tě neviděla. Paní Kruhlíková, ráda bych se zastavila u toho, co jste si právě teď vyměnili, ty tedy nevyžádané informace. Pane Kruhlíku, vy svůj prostor dostanete, nemusíte spolu diskutovat, zbytečně protahujete hladký průběh tohoto jednání. Myslím si, že jste byli spraveni svými právními zástupci, že takto spolu diskutovat nemůžete. Pokud si máte co sdělit, tak mimo tuto soudní síň a po tomto jednání. Paní Vokrouhlíková, vy jste řekla, že pan Vokrouhlík ty peníze posílá jaksi nepravidelně, pochopila jsem to správně, že vám nepřicházejí v ten stanovený termín, kdy mají přijít, v ten stanovený den. Přesně tak, kolikrát se stalo, že napsal, že zrovna nemá strašné výmluvy, pošle prostě třeba o 3 týdny, měsíc později. Dobře, ale vždycky to výživné dorazí nakonec, nebo se stalo, že byste byla bez těchto financí? Dorazí, ale tak samozřejmě nám to přitěžuje, protože s těma penězma počítám ve stanovenou dobu, kdy on je nepošle, protože se vymluví. Dobře, když toto výživné bylo soudem tedy stanoveno, tak jaké byly vaše poměry? Já jsem byla na mateřské dovolené v té době, ale vlastně schyloval k tomu, že už bych se mohla vrátit do zaměstnání, ale bohužel se tak nestalo, takže jsem dobře, to znamená, že chápu, že ty vaše příjmy podle všeho, co bylo řečeno, se tady snížily, výdaje na syna se zvýšily, naopak zvyšují, s tím výživným takzvaně nebylo hnuto od toho, co bylo určeno, takže ty 3000 striktně dostáváte tedy každý měsíc. Ano. To zvýšení, které požadujete, je o dost vyšší. Vím, že je o dost vyšší, ale... Z těch 3000 na 7000 korun je to opravdu... Tady platě nemíním, já jsem ochotný přispívat něco, ale ne takovou sumu, jakou chce. Prosím tě, víš, kolik v dnešní době dítě potřebuje? Už to není batole, který by tamhle potřebalo mlíčko a plínky. Prosím tě, teďkon momentálně, ale my potřebujeme mít něco a ten kluk jde za chvíli do školy, chápeš to? Peníze co to znamená? Tam je dáváš. No jasně, ale ten kluk chodí na kroužky, ty se o to nezajímáš. Ty se vůbec nestaráš to dítě, co dělá ve svém volném čase. Já nebudu, tam je ale dražší pane život. Vokrouhlíku, opravdu nebudu čekat ani, to platí také vám, paní Vokrouhlíková, nebudu čekat na to, až vy si sdělíte, co si máte sdělit mimo tuto soudní síň. Jestli je něco mezi váma nevyřčeno, co byste si měli sdělit. Jindy. Ne teď. Tak, paní Vokrouhlíková, zastavím se u toho, co jsme slyšeli tady v tom návrhu, že váš manžel se přestěhoval mimo republiku. Vy máte pocit, že se mu jaksi jeho finanční situace velmi zlepšila, ano?
Určitě, protože on si tam žije... Proč se domníváte tedy, že... No, protože on si tam žije jak prase v žitě, nic jiného nedělá, bydlí na ubytovně, takže výdaje za bydlení taky nemá skoro žádný, tak nechápu, kam ty peníze cpe. Všechno ostatní je dražší, jak tady v republice. To určitě. Ale taky, jaký bereš platy? To je jako tady plat manažera pomalu. Abychom to, jak si připomněli, váš manžel se odstěhoval do Švýcarska, kde pracuje jako řezník. On má své podnikání nebo pracuje u někoho? To já nevím, on si tam odjel s kamarádem a říkám, já ho vidím jednou za čas. Dobře, to budou otázky, které budou směřovány na pana Vokrouhlíka. Dobře. Ty vaše, konkrétně vaše výdaje se po rozvodu nějakým způsobem zvýšily? Tak tím, že jsem nemohla se vrátit do práce, jsem na částečném invalidním důchodu, tak ty peníze prostě nejsou tak vysoké, jak bych mohla dát svému dítěti. Tak si máš nějakou práci najít. Dobře. Dobře, tak je z toho evidentní, že ten rozdíl je jaksi, že tam prostě nějaký finanční problém bude. Mně to bude v tuto chvíli stačit. Obrátím se s otázkami na vašeho bývalého manžela. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Pane magistře, předneste své vyjádření k návrhu. Vážený soude, otec uznává, že se na první pohled může zdát, že se jeho poměry zlepšily, ale progres nenastal pouze v rovině příjmů. Nelze totiž opominout i výdaje, které narostly úměrně se zvýšením příjmů. Otec má rovněž zvýšené náklady spojené s péčí o postiženou nezletilou dceru, která se narodila z dalšího svazku. Otec matce navrhuje zvýšení výživného z částky ze 3 tisíc na 4 tisíce korun, a to od rozhodnutí soudu tak, aby otci nevznikl zpětně dluh na výživném. Děkujeme. Tak, děkuji. Pane Vokrouhlíku, tak se na to podíváme tedy z toho vašeho úhlu pohledu. Slyšeli jsme od pana právního zástupce, že máte další dítě, že máte, pokud tedy tomu dobře rozumím, postiženou dceru. Ano. Ano, rozumím tomu, že ty vaše výdaje asi nebudou úplně malé. Tak dobře, tak vy tedy pracujete ve Švýcarsku. Ano, protože tady v Čechách ty platy nejsou tak velký. Dobře, vy jste majitelem nějaké firmy, anebo pracujete u někoho, můžete mi k tomu něco říci? Ne, domluvil mi to známej. Dobře, takže pracujete normálně v nějakém obchodě nebo na jatkách? Na jatkách pracujete. Na jatkách pracujete. Kdy jste se tam přestěhoval? No, je to asi tak rok. No. Známý mi právě doporučil, že si chci dělat tam, že jsou tam vyšší platy, ale živobytí a výdaje jsou vyšší než tady v Čechách. Tedy dle vašeho tvrzení se vám zvýšil jak plat, tak vaše životní náklady a v podstatě jste si tedy jaksi nepolepšil, jakou to máte logiku, že zůstáváte? No, čekal jsem, že to bude lepší, ale šel jsem tam z toho důvodu, abych utáhl alimenty na dvě děti. Pane Vokrouhlíku, já hovořím a když hovořím já, nebudete hovořit vy. Počkáte, až dokončím otázku, ano? Takže skončili jsme u toho, že jste si v podstatě tím, že jste se odstěhoval, nepolepšil. Jakou to má logiku, že ve Švýcarsku zůstáváte, když se vám sice zvýšily příjmy, ale, jak dodáváte jedním dechem, zvýšily se vám také výdaje. To znamená, to jste mohl zůstat v České republice a být nablízku svému prvorozenému synovi. To ano, ale tím, že mám dvě děti, tak tady z českého platu bych alimenty na obě děti neutáhl. Tak dobře, takže co navrhujete? Vy víte, jaké jsou požadavky vaší bývalé ženy? Ona požaduje navýšení výživného z 3 tisíc na 7 tisíc korun. Jak si jsme slyšeli vyjádření právního zástupce, já bych to ráda slyšela od vás. Jsem ochoten přispívat o nějakou částku navíc, ale to je, jak už jsme tady přednesli, o tu tisícovku, protože ty výdaje jsou daleko vyšší. Ty a tím pádem takovou částku, kterou bych ji dával, tak bych mohl rovnou skončit pod mostem. Vám připadá adekvátní to navýšení o tisíci korunu, jak jste řekl? Vy jste vyslechl, že vaše žena je v částečném invalidním důchodu, že nemůže najít práci, že vlastně nepracuje. Zvýšily se náklady na syna, syn roste, její příjmy se snížily.
Máte pocit, že je to adekvátní to, co nabízíte? Připadám, že je to adekvátní. Jo, ještě se tady hraje na chudáčka. Protože ty peníze si myslím, že jsou určený pro kluka a ne pro ní, protože mi to tak připadá, jako když se mě snaží oškobat a nahrabat si sama. Co, prosím? Vy máte pocit, že ty peníze, vy máte pocit, že ty peníze vaše bývalá žena chce pro sebe, ano? No, známý. Je bez práce, chová se jako zlatokopka. Jo, a ty si myslíš, že ze 4000 žádnýho chlapa momentálně nemá a koho by se snažila oškubat. Jsem tady jediný, já koho může oškubat. Jo, a co s třema tisícema jako? Co si myslíš, že s třema tisícema? Ty dáváš, ale to chceš jako, abych ještě době, platil alimenty. Ne, na jídlo, prosím tě. Ještě pro tebe, aby dával peníze. Je to pro naše dítě, který máme společně. Nevím, bohužel, ty hajzle jeden. Chápeš to? Asi najdeš práci, že ten kluk potřebuje taky fungovat trošku. Ty peníze, které posílám pro kluka, aby mě zajímalo, kam všechny jdou. Jasně. No na toho kluka, víš? Jo. Protože má a kolik toho se necháváš ty, zlatokopko? Kroužky, koníčky, víš, ono to v dnešní době něco stojí. Jasně. No tak. To. Paní Vokrouhlíková, pane Vokrouhlíku, oba se uklidněte. Budeme pokračovat, pane Vokrouhlíku, ano? Víte o tom, že váš syn zanedlouho nastoupí do školy? Ano, vím. A víte o tom, že to jsou velmi zvýšené výdaje, náklady? Žiju ve Švýcarsku, tam jsou jiný poměry. Takže já nesleduju poměry. Nehovoříme o tom, zdali žijete ve Švýcarsku, hovoříme o tom, že váš prvorozený syn nastoupí do první třídy. Nástup do první třídy je finančně náročný pro každého rodiče. Peníze. Vy jste slyšel, že vaše žena nemá finance. Ty peníze nechce pro sebe. Kdyby měla práci, tak ty finance má navíc. Tak dobře. Peníze ode mě dostává pravidelně. Dobře, tak to se asi úplně nikam nedostaneme. Mně to bude stačit, pane Vokrouhlíku. Pane doktore, vy máte otázky k panu Vokrouhlíkovi? Tak prosím. Děkuji. Pane Vokrouhlíku, jaký máte vztah se svým synem Matyášem? Mám ho rád a našel. Výborně, dobře. Jak často se vídáte? Tak podle možností, když jsem jedu, ale snažím se, aby to bylo aspoň jednou za měsíc. Alespoň jednou za měsíc. Tedy dojíždíte zpátky do Česka a vídáte se se svým synem, říkáte. Ano. Ano, dobře. Máte představu o tom, kolik konkrétně váš syn potřebuje, kolik stojí ho pravidelné měsíční potřeby? Jako jsem řekl, nesleduju, jaký jsou poměry tady. Dobře, víte například, kolik stojí školka pro vašeho syna nebo obědy? Ne, to nevím. Nemáte o tom, no, tak pokud byste se zajímal, pak byste zjistil zajímavou skutečnost, že ty 3000 opravdu už na jeho potřeby nepostačují. Jo, můžeme se shodnout na tom, že matka má také vyživovací povinnost, nicméně je na částečném invalidním důchodu, takže nemůže momentálně vydělávat tak, jako vy. Jste si toho vědom? Tak si má najít práci. To já právě dělá, pane Vokrouhlíku. Nic jiného neumí, že jo, kromě té práce, kterou se dělala. Co si to dovoluješ? Já nevím, jestli jste to pochopil, pane Vokrouhlíku, ale vaše bývalá žena v současnosti má problém si najít práci právě kvůli tomu úrazu, který utrpěla. Těch prací existuje víc. Dobře, přispíváte jakkoliv na chlapcovy aktivity, které by ho nějak rozvíjely? Víte vůbec, čemu se váš syn věnuje? No, nevím, ale mám takový jeden, že ho napsal na nějakou keramiku. Keramiku, výborně. A kromě té keramiky ještě, čemu se věnuje, víte o tom? No, to nevím, ale nechápu, proč by chodil na keramiku, jako si myslím, že pro ně je to zbytečný, že to nemá rozum. Zbytečný výdaj, tak a to zruší, nemusí vyhazovat peníze. Pane Vokrouhlíku, a stejný názor máte i na sportovní kroužek, který vás si navštěvuje? O tom jste asi nevěděl, víte? Ne, nebo třeba angličtina? Nevěděl. Také chodí váš syn na angličtinu, o tom jste také nevěděl, ano? Ne. Hmm. To o tom svém synovi toho moc nevíte. To všechno stojí nemalé peníze, pane Vokrouhlíku. A vy na to, včetně stravy a ošacení, přispíváte své bývalé manželce pouze 3000 měsíčně. Vzhledem k okolnostem, jste přesvědčen, že je to od vás víc než dost? Já si myslím, že jo. Možná z chlapského hlediska lze pochopit, že nerad posíláte peníze k rukám své ženy. Dobře, ale objektivně 3000 na vaše dítě v takovém věku rozhodně není žádná horentní suma. To si uvědomte. Jako jsem tady řekl, platím ještě na druhý dítě, pane Vokrouhlíku, a nemůžu peněz jako zcela, navíc. Zcela otevřeně. Měl byste se víc zajímat o svého syna, protože postarat se o své dítě, to patří k vaší chlapské cti. Jasně, ale jezdím sem podle možností a cesta tam a zpátky je 700 kilometrů. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji vám, pane doktore. Pane magistře, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano, děkuji. No, pane Žalovaný, vy se zajisté o své děti staráte.
Ale nicméně, pojďme si říct, neustále tady protistrana říká, jak jste si nádherně navýšil měsíční příjmy, ale řekněte mi, co z nich všechno musíte platit z vašeho nového švýcarského platu? Platím z toho ubytování, platím si stravu. Navíc tím, že jezdím sem do republiky, cesta tam a zpátky je 700 km. Mm-hmm. A to mě stojí taky nemalý peníze. Jo, kolikrát sem jezdíš? Jednou za rok, možností. Jednou za půl roku. Co kecáš, že jednou za půl roku? Dítě to dítě ani pomalu nezná. Jezdím sem docela často, ale musím jo. Tu cestu platit tam a zpátky. Ano, a ten kluk tě ani nezná. No, jasně. Ani neříká taky. To jsou akorát tvoje debilní keci tohle. To určitě. Proč se tam tedy pane Bokrouhlíku, 2 500 korun za nerespektování soudu. Pane magistře, prosím, pokračujte. Pojďme si tedy ještě jednou ujasnit, proč jste se tedy do Švýcarska odstěhoval? Odstěhoval jsem se tam z toho důvodu, že tam jsou lepší platové podmínky, ale nepočítal jsem s tím, že tam budou i takový výdaje. Takže výdaje... A navíc jsou důvody, že tady vlastně z českého platu bych neutáhl platit dvoje alimenty. To by skončil pod mostem. Takže na první poslech, když slyšíme, že jste si navýšil měsíční příjmy, to ano, ovšem ty výdaje opět snižují vaši měsíční příjmy, že jste téměř tam, kde jste byl. Ale řekněte mi, cestování vás tedy vyjde také na hodně peněz. Ano. 700 kilometrů, říkal jste, že minimálně jednou do měsíce jezdíte za nemocnou Natálkou. Můžeme slyšet, co vaší dceři je? Je tělesně postižená. Mm-hmm. Snažím se jezdit co nejvíce, jak to jde. Abych jí pomohl, abych byl s ní, že jo, ale zase kvůli práci tak často nemůžu. Takže péče o postiženou dceru je samozřejmě daleko nákladnější než ano, o dítě, které toto postižení nemá. Navrhovaná suma 7000 korun, kterou navrhuje matka dítěte, je teda neúnosná. To je neadekvátní, mm-hmm. protože ona sama nevidí, co, kolik tam stojí. Mm-hmm. Děti si dokážeš dělat, ale platit na ně nedokážeš, viď? Si tady budeš hrát na chudáčka, co ještě ti máme dotovat, no, přispívat ti. Jo, a tobě nemám platit alimenty taky ještě, abys měla dvoje. To je tvoje povinnost. Zlatou kupku, abys se nahrabala. Já nepotřebuji pro sebe, je to pro moje no, dítě, o který se starám. Tomhle tě až moc dobře znám. Vážený soude, můj klient sice teď bere vyšší měsíční příjmy, ovšem narostly mu měsíční výdaje. A jak už jsme tady řekli, můj mandant je ochoten navýšit výživné svému synovi, ale o jeho navrhovanou částku, tedy 1 000 korun. Děkujeme. Tak děkuji, pane magistře. Můžete se posadit, pane Bokrouhlíku. Máte otázky k paní Bokrouhlíkové? Velmi rád, magistře. Děkuji. Postavte se, prosím, můžete začít. Paní Bokrouhlíková, řekněte mi, kde berete takovou jistotu, že váš bývalý manžel si tak polepšil finančně ve Švýcarsku? Proč by tam jako jezdil teda? To je jasný, že jsi tam jel, nebo tam jezdí za courama? Ano, ve Švýcarsku je samozřejmě průměrná měsíční mzda vyšší než v České republice, ovšem ty výdaje jsou 4x takové než u nás. Tak pak nechápu, proč tam jezdil. Z jakého důvodu? Že ho tam tahá kamarád? Aby dokázal splatit výživné na dvě děti. Nicméně musíte si paní Bokrouhlíková uvědomit, že řezník bude vždycky jenom řezník a nikdy nebude brát plat vrcholného manažera. A co já s tím mám dělat? Tak dokáže si udělat děti a tak ať na ně platí, ale... Váš bývalý manžel ano, připustil, že si lehce finančně polepšil a proto vám navrhuje zvýšení o 1 000 korun výživného. 1 000 korun, víte, co to v dnešní době je? Tady řešíme, že kluk půjde od září do školy. 1 000, co to je v dnešní době? Co si za to koupíme? Teď mu ani boty za to nekoupím tomu dítěti. Mně připadá, že vaše informace, nebo vy jste si udělala takovou představu, že si tam žije jako král, že si může rozhazovat peníze, ale jak sám tady můj klient připustil, skutečně jeho možnosti nejsou takové, aby jen tak rozhazoval peníze. Proto navrhl 1 000 korun. Tak to nevím, co vám tam nakukal, ale když si přijede do České republiky, tak si tady hraje na krále, rozhazuje kolem no, sebe, hraje nevíš, si tady jak to Bůh ví, co není. Jako. Nevíš, tak jak to tam asi chodí, se tam má velice dobře. No, to jo. No, paní Bokrouhlíková, my už jsme tady naznačili v předchozích výsleších, že vy nepracujete, berete invalidní důchod. A tak se můj mandant domnívá, že vlastně vaše zájmy nejsou jenom ohledně vašeho syna, ale chtěla byste peníze i pro sebe. No, dovolte. Námitka, jak to chce protistrana prokázat?
Chci se zeptat rovnou. Chcete peníze i pro sebe? Vaši odpověď jsme tady ještě neslyšeli. To samozřejmě pro sebe nechci. Jsou to peníze pro mého syna, který ty výdaje má. Když se zlato kupka chová se tady. Určitě, tak bydlíš s náma, nežiješ s náma, teď ani nevíš, kolik platím tomu dítěti do školky, teď se o to nestaráš, prosím tě. Co si o sobě myslíš? Ty tady ty ani nevíš, že to dítě se učí nějaký jazyk. Jo? Nevím, tak, co tady zkoušíš. Pane magistře, máte-li nějaké další otázky, tak prosím a žádám vás, abyste pokládal ty otázky věcné a nepohyboval se v nějakých spekulacích. Já jsem vám tu otázku tedy povolila, připustila, nicméně podotýkám, že byste se měl pohybovat na úrovni faktů. V tom případě nemám dalších otázek. Dobře, děkuji vám, děkuji. Pane magistře. Pane doktore, vy máte otázky ke své mandantce? Ano. Tak prosím. Děkuji. Paní Vokrohlíková, protistrana tady před chvílí naznačila, že vaším zájmem pro zvýšení výživného je, abyste se sama obohatila. Ano? Že vám ve skutečnosti nejde o vlastního syna, ale pouze o vás samotnou. Narážejí přitom na vaši nezaměstnanost. Proč jste nezaměstnaná? Měla jsem těžkou autonehodu a do dnešní doby vlastně, protože jsem dělala práci servírky, nemůžu se vrátit k té práci, protože mám problémy, mám po operaci koleno a nemůžu prostě chodit tak, jak bych měla po place, když... Když zmiňujete tedy, řekla jste, máte koleno, chtěla jste tím říct, že máte sníženou pohyblivost kolena? Máte i bolesti? Samozřejmě mám bolesti, mám to s trvalým následkem, proto jsem musela jít na částečný invalidní důchod. Mm-hmm. Ještě rehabilitujete? Samozřejmě, to je ještě na dlouhou dobu. Tak se najdi jinou práci. Dobře. Zkoušela jste najít jinou práci, jak tady pořád zaznívá ze strany vašeho bývalého manžela? Samozřejmě, ale říkám, v dnešní době je to hodně těžké, složité, ano. Nemám praxi, takže v mém oboru... Jak už jsem říkala, nemůžu pokračovat a je náročné najít práci i vlastně skloubit to se synem a s rehabilitací, kterým jsem... Rozumím. Narážíte, prosím vás, u potenciálních zaměstnavatelů na skutečnost, že jste po úrazu a že máte sníženou pracovní schopnost? Hodně se tam projevuje to, že vlastně mám ten částečný invalidní důchod, na to v dnešní době zaměstnavatelé hodně koukají. Dobře, nakonec vlastně to posudkový lékař vyhodnotil, že ten invalidní důchod si zcela zasloužíte v této dané situaci. Nicméně následkem toho jsou vaše příjmy neporovnatelně nižší než příjmy vašeho bývalého manžela. Je to tak? Ano, je to tak. Rozumím. Paní předsedkyně, je zjevné, že sociální poměry mezi bývalými manželi se v posledním roce velmi výrazně prohloubily, zatímco tedy výživné zůstává pořád na té samé výši, jaké bylo stanoveno posledním soudem. Takže trváme na našem návrhu. Děkuji. Tak děkuji. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Janu Mikešovou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem bývalá přítelkyně tady Vaška a mám s ním dvouletou dceru Natálii. Paní Vokrouhlíkovou znám taky, ale ne tak dobře. Abych se v tom trošičku vyznala. My jsme tady slyšeli tedy, že pan Vokrouhlík má dceru, má tady prvorozeného syna a vy jste tedy matkou té dcery. Ano, ano, přesně tak. Dobře, nicméně už tedy spolu nejste. No díky bohu, už spolu nejsme. To jsem taky rád. Dobře, pan Vokrouhlík vám posílá výživné, ano? Dceru tak pravidelně navštěvuje? To bych tak úplně neřekla. Výživné posílá sporadicky, velmi nepravidelně a dceru téměř nenavštěvuje vůbec. Jezdím za váma docela často. No tak to teda nevím kdy. Neskoušej kecat. Kdo tady kecá? Ty. Kdy jsi byl naposledy za Natálii? Je to 2 měsíce. Tak to teda asi ve snu co možná. Co jsem měl volno zrovna? Celou dobu? Co mám snažím Natálku? Se jezdit na všechny prodloužený víkendy. Po porodu si odešel, zbaběle se na nás vysral a odešel si pryč. Jo, jasný. A celou dobu jsem na ní sama. A kdo to mohl s tebou vydržet? Ty jak mohl vydržet? Kontroly. Jaký kontroly, prosím tě? Tě. Co to tady plátáš? Žárlivost. Kontrolování telefonů. Tak to si snad děláš legraci. Další hypochondrický scény.
Tak trošku se uklidníme všichni. Paní Vokrouhlíková, postavte se, já budu mít doplňující otázky. Vy jste s panem Vokrouhlíkem byla v manželství jak dlouhou dobu? My jsme o tom mluvili samozřejmě na začátku, nicméně potřebuju V manželství jsme byli, dá se říct, rok, něco málo přes rok, kdy vlastně potom si tady našel slečnu, za kterou utíkal, nechtěl se vůbec vlastně o nás starat. Já nevím, asi to je pro něj spouštěč porod, viď? Najednou tě to přestane bavit, starat se o děti a dobře, mizí za někým jiným. Paní Vokrouhlíková, to znamená, že vlastně nevěra ze strany pana Vokrouhlíka, tedy se zde přítomnou paní svědkyní, byla důvodem vašeho rozvodu? Ano, bylo to vlastně nabourání našeho vztahu, kdy on odcházel, nechtěl se starat, nevěnoval se nám, měla jsem ho držet. Vždyť to doma bylo samý dusno, peklo, nám dělal zle, nechtěl chodit domů, přijel si domů, když chtěl. Kvůli penězům. Paní Vokrouhlíková, ve chvíli, kdy jste byli tedy manželé, kdy ještě nefigurovala ve vašem, jaksi v tomto trouhelníku, který se teď tady takto hezky objevil, paní svědkyně, jaký byl pan Vokrouhlík? Směřuje moje otázka směrem k synovi, jak se o něho staral? On se o syna nikdy nestaral, jeho to nezajímalo. No bylo úplně jedno, co kluk dělá, že udělal první krok. Kdy nevíš nic, prosím tě, teď ty se furt někde flákal, furt si někam lítal. Protože někdo pořád chtěl, aby pracoval, se toho domů. Pracoval, ráno odešel a vrátil se za 3 dny. Užit si, dát si milování, sex, prostě to jo, to by ti šlo. To by ti šlo, dobrý, přesně frajer. No, ale pak, když přijde ta zodpovědnost, jako kdyby si měl být skutečný chlap, tak haura, to už ne. Tady no, já nevím, pane Vokrouhlíku, kdybyste viděl to, co já, tak se možná sám pousmějete nad tím, co jste způsobil. Obě ženy, matky vašich dětí, s vámi mluví v jednom okamžiku a mají naprosto stejné argumenty vůči vám. Protože se domluvili. Protože ano, se určitě, domluvili. To je... Děti si udělat umíš, ale platit už na ně neumíš, viď? To jo, samozřejmě, děti si udělat umíš, viď? Pane Vokrouhlíku, to je spiknutí vašich žen, že? No, ne, jenom se začali kamarádi, tam by mě už kubali obě. Dobře, děkuji, mě to bude stačit. Paní Vokrouhlíková, můžete se posadit. Pane doktore, asi víte, z jakého důvodu jste navrhl předvolání této svědkyně, tak prosím, ovšem, začněte s výslechem. Děkuji za slovo. Paní svědkyně, vy jste hned na začátku výslechu tady oslovila pana Vokrouhlíka a řekla jste, že naposled viděl vaši společnou dceru před 2 měsíci? Před 5 rokem. Před 5 rokem dokonce to bylo. Lže, jak když tiskne, jsem na ní úplně sama. Jsem unavená, strhaná. Je to dítě s postižením. Ptám se proto, že pan Vokrouhlík tady na začátku argumentoval tím, že nemůže platit vyšší výživné na svého prvorozeného syna, protože prý pravidelně dojíždí do Česka, aby se s ním vídal. To je hajzl, to není možný tohleto. Jak se může vymýšlet takovýhle scénáře, jak to je vůbec možný, Vašku? Takže říkáte, jasně, že pan Vokrouhlík neviděl prachy, svou dceru už půl roku. Úplně dobře. Na nás kašle, vůbec nás neřeší. Takže ji nenavštěvuje se železnou pravidelností. Jak ale z obou stran pořád prachy. Že jo? Protože jsi zasekal děti takže, a tady pane se budeš vymlouvat. Paní Vokrouhlíková, dost, postavte se. Vy si sedněte, paní Vokrouhlíková, nereagujte na výpady pana Vokrouhlíka. Vy jste před malou chviličkou pronesl, já budu tedy citovat, prachy, takže dalších 2500. Můžete si sednout. Pane doktore, prosím. Děkuji. Paní svědkyně, vaše dcera je nějak postižená? Ano, má dětskou mozkovou obrnu. Má lehčí formu tělesného postižení a díky tomu je opravdu náročné se o ní postarat. Je to prostě péče na plný úvazek a potřebuji nutně k tomu toho chlapa, práce se zvedákem, je tam spousta různého finančního zátěžku a všechno to musím sama utáhnout. Musíte si někdy přivolávat i asistenci? Přesně tak, to všechno stojí peníze. Ano, to není vůbec laciná záležitost. Jak je to s platební disciplinou, co se týče výživného na vaši dceru? To je opravdu ostuda, je to jednou za 3 měsíce pár stovek, vůbec to neřeší, jestli peníze potřebujeme nebo ne. Přijde mi to sobecké a absolutně nepatřičné chování prostě, protože on je stejný otec jako já jsem matka. 50 tisíc, co jsem tě poslal. Oba dva jsme rodiči a to, že je postižená, neznamená, že ji máš o moc méně mít rád, nebo že ji máš ignorovat. 50 tisíc, co jsem tě poslal. Tak to je snad na kompenzační pomůcky,
které nejsou hrazené státem. Já si myslím, že tímhle jsem ti ty alimenty vynahradil hodně daleko dopředu, ne? Takže se ti mám klanět? Mám ti tleskat? Mám tady dělat z tebe velkého boha? Kvůli tomu, že jsi mi tady přispěl na pomůcky? Tak, pane doktore, pokračujte. Paní svědkyně, nepokoušela jste se vzniklou situaci právě s tou špatnou platební disciplinou řešit přes OSPOD například? Nenahlásila jste to? Já pořád věřím, že to nějak vykomunikujeme spolu, ale už přestávám, už přestávám mít nervy. Už mě to nebaví. V dané situaci je to opravdu tíživá. Je to teď opravdu pro mě už další dobu jako neúnosná situace a uvažuji o tom, že už to budu řešit oficiálně cestou. V obě dvě. Sejdej se tu znova, hochu. Jedna a ta samá písnička. Paní předsedkyně, já si myslím, že paní svědkyně zcela jasně vyvrátila tvrzení otce, že kvůli pravidelnému dojíždění za dcerou nemůže platit vyšší výživné na svého prvorozeného syna. Navíc se ale prokázalo, že jeho platební disciplína je zcela tristní. Děkuji. Je pravidelná. To určitě, prosím tě. Děkuji, no jasně. Tady se vymlouváš na to, že jezdíš za Natálkou a ti říkám, kolka si viděl naposledy, já nevím kdy, paní půl roku zpátky. Kdybyste se nesehráli v obě hromady. Kvůli tomu, že jezdíš za Natálkou, nemůžeš zvýšit alimenty pro Matyáše? To si říkal, opravdu? Paní svědkyně. Tak mý zbabělec teda a slaboch a lhář. Tak, postavte se, paní Okrouhlíková, paní svědkyně, poslouchejte mě dobře. Já chápu, že se velmi zlobíte na pana Okrouhlíka. Vaše situace je velmi složitá, vaše taky. V každém případě zkuste potlačit teď své emoce, které cítíte, zkuste se zachovat racionálně, abychom se někam dostali. O děti. Paní Okrouhlíková, chápu, jde o děti. Chápu, jste matky. Chápu také to, že se za své děti chcete být do krve. V každém případě to dělejte jinde. Tady, prosím, odpovídejte pouze na otázky, které dostanete od soudu či právních zástupců. Od toho tady jsme, aby jsme se byli za právo dětí, které jsou bezmocné. Ano, paní Okrouhlíková. Můžete se posadit, děkuji. Pane magistře, prosím. Děkuji. Paní svědkyně, vy tady tvrdíte, že můj mandant vám neplatí výživné. Řekla jste, vůbec to neřeší. Jenže to není tak úplně pravda, že? Jak to myslíte, jako, že to není pravda? Teď to tak je? To je jasná věc, jasný fakt tady tohleto. Tady už padla jistá částka ze strany mého klienta. Zapomněla jste říct, že po narození vaší dcery Natálky vám poslal vyšší finanční částku, která přesahuje roční výživné na vaší dceru. Je to tak? No tak tohle to je pravda, to nepopírám, no. Jaká částka to je? Chci to slyšet z vašich úst. 40 tisíc. No. Já totiž jsem nahlédl do výpisu z účtu mého mandanta, který je součástí spisu u paní předsedkyně na stole. A z tohoto výpisu je evidentní, že vám samozřejmě poslal 40 tisíc korun, ale ještě dalších 10 tisíc korun, když byl vaší dceři rok. Jak mi to vysvětlíte? Jak říkám, jako tady zatím hraje prostě roli to, že je postižená, tak potřebuje na ty kompenzační pomůcky. Vůbec to nezahrnuje běžné alimenty na běžné věci, jako se týká strava a oděv a podobně. Tohle je ještě vlastně k tomu postižení. Prostě dá se říct nutnost. Je to otec, stejně jako já jsem matka, tak má své povinnosti dítěti. Dítě má specifické potřeby. No, vážený soude, nepravidelnost zasílání částek vynahradil tím, že svědkyni poslal dvě vyšší sumy peněz. I z toho je patrné, že můj mandant se nachází ve svízelné finanční situaci, kdy musí platit výživné na dvě děti, ale snaží se poslat, i když ne včas, tak posílá. Děkujeme stále, naše strana požaduje, aby se výživné měsíční zvýšilo o 1 000 korun. Děkujeme. Tak, děkuji. Je směšný fakt, že jo? Děkuji, paní svědkyně. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce, prosím, posaďte se. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Michala Zemánka. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tady pan odpůrce je můj dlouholetý kamarád a jeho bývalou manželku, taky tak nějak znám. Znáte dobře pana Okrouhlíka? Určitě, my se známe už přes 20 let a vlastně já jsem ho do toho Švýcarska pozval, aby tam se mnou přijel pracovat. A... Dobře, jak dobře jste obeznámen s jeho rodinnou situací, s jeho finanční situací? Říkám, dobře, známe se opravdu 20 let, známe jeho bývalou manželku, takže myslím, že vím toho dost.
také pracujete ve Švýcarsku jako řezník, ano? Ne, já tam pracuji jako číšník. Děkuji. Pane magistře, navrhl jste předvolání svědka, tak prosím. Děkuji. Pane svědku, já půjdu rovnou k věci. Vy jste mého klienta pozval pracovat do Švýcarska. Ovšem protistrana tady neustále argumentuje, jak si teď díky práci ve Švýcarsku žije jako král, že může rozhazovat peníze, že tam jsou daleko vyšší platy než v České republice. Ovšem už protistraně zřejmě nedochází, že tam jsou i daleko vyšší výdaje. Co si o tom celé myslíte? Jak to tam je? Samozřejmě platy jsou tam několikanásobně vyšší než v Čechách, ale bohužel ty věci vlastně okolo, nájem, bydlení, energie jsou tam mnohonásobně dražší. Takže člověk si tam zase nevydělá tolik, jako si myslí tady ty dvě princezny. Jako. Co si to dovoluje? Cože? Prostě vy ho chcete sedřít z kůže, chudáka. Ale víš, co udělal? Ty radši noleč princezna. Víš, co udělal? Že mi koupí barák, mi nasliboval, že se rozvede s manželkou, že mě miluje. A že si toho ty zaposekli. Ale a ty jsi svatá? Jak mě miluješ a tohle to. Asi není možný. A pořád se sváděla. Hele, tady ta princezna, ty vole, já bej tebou, tak si vůbec zjistím, že to dítě je tvoje, ty vole, ta nemohla, ty vole, ta se na tebe vybodla a chrápala se mnou, ty vole, na druhý den. Dokonce, jo? Přijde sem jak malovaná, ty vole. Cože? Pak si to zjistila, že to by bylo dobrý, že to máš kamarádičky, vy? Takovýhle kamarády, ty si to. Tak, jaký kamarádku máš teda? Dobrou kamarádku. Taháte spolu do baru a... Pane svědku, já vám uděluji pořádkovou pokutu za použití vulgarismů během jednání ve výši 5 000 korun. Byste byl spraven o tom, jak se u soudu chovat. Pane magistře, máte nějaké další otázky? Ano, děkuji. Takže jste, pane svědku, potvrdil, že všechno je ve Švýcarsku dražší, ať už ceny potravin, základních potřeb, ale mě ještě zajímá jedna věc. Když jste ho tedy pozval do Švýcarska, jste s ním tam v kontaktu, vídáte ho, tak mi prosím řekněte z vašich úst, jezdí pravidelně do Čech navštěvovat své děti? Jezdí a chudáka, to stojí docela dost peněz, jako ono, to není sranda jezdit takovou dálku a platit za to, že jo. Říkal jsem, 3 kilometry tam a zpátky. To nevím, za kým jezdíš ty. Přesně, kdo ví, co se máte. Před půl rokem si naposled viděl. Tak třeba nejezdí tak často, ale není to taková sranda, jako jezdíte, je to 700 kilometrů. Jako. Ale má děti, když si dokáže vyšupat děti, tak taky ani musí platit, ale víš. Hele, kdyby Fena nechtěla, pes neskočí, ty jsi mu ty nohy roztáhla. Nebo to snad si nechtěla? Jsi normální. Pane svědku, buďte tak laskav a zachovejte nějaké slušné chování. Pane magistře, prosím. Paní předsedkyně, už nemám dalších otázek, děkuji. Pane doktore, máte otázky? Ano. Prosím. Děkuji. Pane svědku, vy tady líčíte, jaký je ve Švýcarsku těžký život. Proč tam tedy vlastně pracujete? O co jde? No, abychom třeba získali nějaké zkušenosti. Zkušenosti? To je důležitý dneska. Vy, nebo tady váš kamarád pan Bokrouhlík ve svém oboru pracuje snad 20 let, potřebuje získávat další zkušenosti? No tak přímo v oboru asi ne, ale třeba dneska jazyky jsou docela důležitý a tam není problém se nějaký ty jazyky naučit. Mluví tam poměrně 3 jazykama asi. A na druhou stranu neříkám, že já si tam třeba ano. peníze nevydělám, ale chudák tady Vašek, on to má docela složitý, jako platit na tolik dětí, není docela sranda. Jako. No, odpovědnost vůči dětem by měla být na prvním místě, než nějaké jazykové dovednosti. No to samozřejmě, ale jako v dnešní době platit jako na 3 děti, to je docela darné. Prosím. A ty si to musí rozmyslet, na 3 děti udělá. Počkejte, pane svědku. Pane, umíš drtě hudbu, vole. Co děláš, vole? Pane Bokrouhlíku, posaďte se. Co jste to řekl před chvilkou? Platit na 3 děti? Já jsem vlastně nic neřekl, jako paní soudkyně. Já jsem se asi splatil, vyjádřil. Vašek říkal, že jsem to tady neřešil nějak moc. Ty jsi opravdu ubohej. Pane svědku, vy tvrdíte, že pan Bokrouhlík má další vyživovací povinnost? 3. No, on si... se mu zalíbila jedna číšnice a nedávno se jí narodilo dítě, no. Bude dítě, tak, prostě, to je přesně ono, takhle tak, on ne. funguje. Paní Bokrouhlíková, klid. Postavte se, pane Bokrouhlíku. Tak je to pravda, co zde právě uvedl svědek? Jo, je to pravda. Výborně. Proč jste tuto skutečnost před soudem neuvedl? Nechtěl jsem to řešit u soudu tady. Tak, pane Bokrouhlíku, jednak jste se před malou chvílí zachoval absolutně neadekvátně k místu, kde se nacházíte, to je jedna věc. A druhá věc, zatajoval jste informace, které jsou velmi podstatné pro toto soudní jednání. Já vaše chování vyhodnocuji jako nerespektování, hrubé nerespektování soudu a uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Pane Bokrouhlíku, můžete se posadit.
Pane doktore, máte ještě nějaké otázky? Paní předsedkyně, na svědka další otázky nemám, ale rád bych položil doplňující otázky panu Vokrouhlíkovi, jestli bych směl. Dobře. Pane svědku, vy ještě posečkejte, uvidíme, zdali vyplynou ještě nějaké další otázky. Pane Vokrouhlíku, vy se postavte, pane doktore, vy začněte. Děkuji. Pane Vokrouhlíku, jak je to tedy s vaším novým potomkem a jeho matkou? To je ten důvod, proč tak často jezdíte do Česka, jak říkáte, a nemůžete platit víc svému prvorozenému synovi? Námitka, tato záležitost nějak nesouvisí s naším předmětem jednání o zvýšení výživného na jeho syna. Tak souhlasím. Dobře. Máte ještě nějaké dotazy? Ne, paní předsedkyně, nicméně je zřejmé, že pan Vokrouhlík tady působí dojmem, jako by to chtěl utajit, což na něj nevrhá zrovna věrohodné světlo. Děkuji. Můžete se posadit, pane Vokrouhlíku. Pane svědku, děkuji, váš výslech je u konce. V klidu si sedněte. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Ne, děkuji. Děkuji vám. A z vaší strany? Nemáme. Děkuji. Dobře, děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Za prvé, výživné na nezletilého Matyáše se stanovuje ve výši 7 000 korun. Dlužné výživné ve výši 48 000 korun je otec povinen uhradit kurkám matky ve 12 splátkách ve výši 4 000 korun spolu s běžným výživným ke každému 10. dni v měsíci. Za druhé, žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů v řízení. Můžete se posadit. Sdělím vám krátké odůvodnění právě vyneseného rozsudku. Soud vyhověl návrhu matky, jelikož shledal, že u ní došlo ke snížení příjmu, u nezletilého syna došlo ke zvýšení výdajů a u otce ke zvýšení příjmu, přestože mu přibyla jedna vyživovací povinnost. Pane Vokrouhlíku, soud tedy neuvěřil vašemu vysvětlení, že společně s příjmy se zvýšily i výdaje natolik, že je vaše finanční situace v podstatě podobná, jako byla. Pokud by tomu tak bylo, nedávalo by smysl, abyste ve Švýcarsku setrvával. A vzhledem k tomu, že jste nyní založil novou rodinu, pane Vokrouhlíku, lze dojít k závěru, že se vám po finanční stránce daří dobře, že jste si vše dobře rozmyslel. A váš syn z prvního manželství má právo se na této vyšší životní úrovni také podílet. Děkuji vám. Soud skončil. Můžete odejít. Máš to ty hajzle. No proč jste budu dřít jak mourat, že ten blbec Lucku propál? To mi teda nepomohlo. Dobře to dopadlo. Už se budeme mít jenom dobře. Když si dokáže dělat děti na počkání, tak ať platí hajzlo. Václav Ostrouhal. Hraní na chudáka se mu nevydařilo a byl donucen začít platit na svého prvorozeného syna výrazně vyšší výživné, než platil dosud. Soudní řízení ho poučilo v tom, že by ve svém životě měl více přemýšlet. Až dosud byl jeho přístup k blízkým velice nezodpovědný. Během několika málo let si pořídil 3 děti, ale ani o jedno z nich se nehodlal pořádně starat. A nakonec sklapla klec. Nová partnerka se za Václavem do Švýcarska přestěhovala a hlídá si ho jako ostříž. Takže to vypadá, že se Václav bude muset konečně trochu usadit. Dana vyšla ze soudního řízení jako vítěz a je ráda, že už nebude muset obracet každou korunu a její syn bude moct konečně dělat to, co dělají v jeho věku jiné děti.